Od doby prvních žárovek se systémy osvětlení výrazně změnily. Moderní svítidla na bázi LED technologie jsou pravda dražší, než byly ještě nedávno, dnes už skoro zapomenuté žárovky. Spotřeba elektřiny na osvětlení je ale natolik nižší, že se tato investice vyplatí. A to i ve srovnání se zářivkami nebo halogenkami. V KCP se design nových svítidel navíc přizpůsoboval na míru a je teď mnohem organičtěji a efektivněji integrován do stavebních konstrukcí. V některých prostorách je osvětlení řízeno z dispečinku, jinde reaguje automaticky na přítomnost osob. Nové osvětlení je příjemné pro oči a ve srovnání se žárovkami je o 80% energeticky úspornější.